svítí sluníčko. Ahoj klidi, já vás zdravím u dalšího videa a v dnešním videu jedu na koloběžce, už já mám ji trošku zaflákanou, ale jedu na koloběžce a já mám takový nápad s Láďou, protože já teď nevím, jestli v Litvínově je někde skatepark a já až si koupím, nebo až mi až dostanu od nároze, to je kousek cesty, to chodí tady lidi, tamhle, já mám to za kroužku. Tam chodí lidi a tamhle je ten barák, tak já trošku šeptám, když tady nikdo není. Chci si koupit, nebo na Roskam bych měl dostat takovou freestyle koloběžku, už lepší, akorát, aby byla na mě. Až bychom udělali kanál Kluci na kolech, ale, teda, pardon, koloběžky na, počkej, ne, Kluci na koloběžkách, že by to trošku, jako jsme kopírovali Kluci na kolech, ale jde vidět, že mají hodně odberat to, takže něco takového bychom mohli taky natočit. Nebo ale musel bych si zavíst nový YouTube kanál, ale to by muselo být někde na nějakém jiném kanálu. A že bychom prostě s nějakýma, s kýmkoliv, kdybych něco chtěl natočit, tak bychom natočili na koloběžce. Ale v zimě nevím, jak bychom to moc natočili. Takže to mě napadlo, ale pokud vám video bude líbit, dejte to můj, napište to do komentáře. A samozřejmě bych byl rád za odběr. Tak jo, možná uvidíte cestu, a co se mi jde auto. Možná uvidíte cestu anebo kluky, ale když tak budu u babičky, tak si něco ukážem u babičky. Tak si užijte záběr. No. To se fakt zeptalo. Kámo. Ondra se si zeptat, jestli nemůže jezdit na tom betoně. No, ale to mě jdou. Na něco ukazuje, kam? No, neukazuje, že to projde do kole. Do kole. Já se tam myslím. Ne, dobrý. Kámo, co děláš, prdel? Kámo, oni ti to fakt dovolili. Kámo, dobře ty. Ondro, a ty to budeš prožít na tajtom. Musíš se vší skromností se zeptat. Dobrý den, běhte do píči. Počkej, víš, co mě napadlo? Jsem skromností. Bych to mohl natáčet zvenku a já zevnu. Hej, hoši, oni tu jsou trné. No tak teď to padat fakt nechci. To dám jí na koloběžce, vole, to dám jí na koloběžce, nice, kámo. Sice ti to trvá asi 40 minut, ale dobrý, no. Jo, jo. Kámo, tak já jdu dovnitř. Kámo, ne, tak stop. Kámo, skoro. Ty vole, těsně. Jo, letky. No, letky. A vole, teď to skočí, pojď. Kámo, po zadním, nice. Kámo, nice, very nice. Je to tam? Dělej pěstičku do kamery. Profi, purify. Jela jedu. Ty tento svišti. Tento svišti jak na letišti, Láďo. Co nám k tomu řekneš? To by bylo opravdu. Ty vole. Láďo, co nám k tomu řekneš? To by bylo šílené. Ty vole. Kámo, já jsem nevěděl, co tam mám udělat, kámo. Jsi skočit za. Potom, co nám k tomu řekneš?
Honzo, co nám k tomu řekneš? Nevím, kámo, jako... No, počkej, tu ne. Jsem rád, že jsem to dal. Ukáž, kde je tu ne. Odejel, kámo. Co nám k tomu řekneš? Kámo, to je tvoje vina, to je tvoje vina. Ne, co jdu drobný, ale kdybych měl peníze, tak jo. Já mám peníze. Babička mi, a babička mi říká, že půjdem do Mekáče. Tak pojď. Ty vole, dobře. Vámos. Nice. Chodit, čím se zdá, kdyby to rozjaté po té silnici, že jo?